Takže zdravíte lidi, my vás vítáme dalšího videa. Dneska je to druhý díl z naší série, kterou jsme jako dlouho natočili. Série z toho, kdy jezdíme po velkém hřišti po Vysočině. A dneska jsme ve Velkém Beranově, něco natočíme, se stříháme, vydáme a snad se vám video bude líbit. Dík, to stačí, ne? Dáme si nějaký to Q&A, co jsem psal na Instagramu. Kdo nás nesleduje na Instagramu, tak nás sledujte. Jsme tam jako workout.kaše. Bude to teďka zobrazení tady někde na obraze a bude to i v popisku videa. Takže mrkněte. A máme tady otázku od Sluníčko Lucinka. Jaký je vaše oblíbené místo na cvičení? No, tak. Tak mě raději cvičíme v Peru, určitě na našich hrazdách, protože ten povrch těch hrazd, těch tyčí je prostě bombovej. Ne, jak třeba v Jihlavě, že jo, tam je to prostě jenom železo a prostě to kurví ruce a je to na prd. Kurví ruce? Kurví to mozoly máš z toho. Já třeba mám mozoly do včerejška. Aha. No. To jako nebyl tady píše otázku, no tak já s tebou souhlasím, že jo, to je jasný. Jo, souhlasím se, no, dobrý. Tomáš Pavlík, chodíte běhat nebo jen posilujete? Tak. Za mě já nechodím běhat, byl jsem říkal párkrát, ale chci chodit běhat. A Adame? Myslím, že to stačilo jako odpověď. Další otázky tady mám od Pavlíka. Děláte nějaký jiný sport a jak dlouho cvičíte? Tak já cvičím 2,5 roku, něco přes 2,5 roku. Měl jsem tam nějaký pauzy a hraju floorball. A dřív jsme hráli oba dva hokej, no. A já cvičím 4 měsíce teďka workout. Předtím jsem 3 roky nic nedělal, 3,5 roku. Měl jsem taky hokej, že jo, s Adamem jsem hrál hokej. Pak jsem hrál spíš 3 roky florbal a teďka jen cvičím, no, a chci běhat. No a to je asi všechno, to je toho víc na ně. Takže když tak příště tu anketu budu dávat dřív na Instagram, takže nás sledujte na tom Instagramu a můžete psát otázky, co vás zajímají. Díky. Toto by se bylo. Ne. Musíš tam povědět. Janko, volá Janko! Ty p***a, maslo mi dám. Široký. Ne, mi jsi to dal předtím. Já nevím. Pojď, to dáš. Jinak Matěj s náma není, protože je z jiného města. Dneska je zimová a on nemohl. Semka dojet, to bylo neplánovaný. To je jen tak pro info. Na video, chápeme se.